Ahoj děti. Je tady neděle a s ním naše zamyšlení nad nedělním evangeliem. Tentokrát už 29. neděle v mezidobí. Děti, víte, kdo je to Superman? Superman je člověk, který dokáže výjimečné věci. Když někdo umí strašně rychle běhat, nebo skvěle kreslit, nebo mu prostě jde něco výjimečného, co nedokáží ti ostatní. A my jsme dneska v tom evangeliu slyšeli, že byli dva apoštolové, Jakub a Jan, kteří si možná připadali jako takový supermani. Protože byli výjimeční, zažili výjimečné okamžiky. Ježíš je totiž nechal nahlédnout do Božího království, do toho, že on je opravdu Bůh, který je tady na zemi. Protože oni viděli, jak rozmnožil chleby a ryby a nasytil tisíce lidí. Nebo dokonce viděli, jak Ježíš uzdravil, vzkřísil Jajrovu dcerušku, 12letou dívku, která už nežila a Ježíš ji vrátil zpátky do života. Nebo dokonce byli na hoře proměnění, kde Ježíš byl proměněn a oni slyšeli Boží hlas, kdy Bůh říká, to je můj milovaný syn, mě mám zalíbení. Takže opravdu zažívali výjimečné chvíle a možná také proto si mysleli, že jsou výjimeční. A jak se to projevovalo? No, přišli za Ježíšem a chtěli od něj slyšet takový příslib, že až budou v nebeském království, takže budou blízko Ježíše, po pravici a po levici na nebeském trůnu. Možná znáte děti z pohádek, jak král sedí na trůnu a vedle něj sedí nebo stojí úplně ti nejdůležitější. No a Jakub a Jan si také mysleli, že jsou možná ti nejdůležitější. I když my víme, že těch apoštolů bylo víc, než Petr, Jakub, Jan, že jich bylo mnohem víc. Apoštolů bylo 12, ale učedníků, kteří šli za Ježíšem, těch bylo opravdu hodně. A Jakub a Jan jakoby se trochu vytahovali a mysleli si, že jsou výjimeční proto, že Ježíš je bral na taková místa, kde mohli zažívat tyto neuvěřitelné okamžiky. Nebo si to možná mysleli proto, jak to tady vidíte za mnou, že jejich maminka jim to trošku tak namlouvala, že jsou výjimeční a prosila Ježíše, aby si toho všiml a aby těm jejím synům zařídil výjimečné místo v nebeském království. A víte, co na to Ježíš řekl? On jim řekl, že ano, že jestli teda budou s ním prožívat všechno to, co on prožívá, tak to do toho nebeského království určitě přijdou. Jenomže oni tenkrát ještě nepochopili, že to prožívání s Ježíšem znamená taky projít s ním jeho utrpení. Být s ním, když on je na kříži, nebo předtím, když ho bičovali, nebo trním korunovali. A to si určitě ani Jakub a Jan nedokázali v té chvíli představit. Vzpomínáte si přece, jak i Petr, když Ježíš naznačoval, co všechno musí prožít a jak bude trpět, jak mu to Petr rozmlouval? Jak řekl, Ježíši, to se ti určitě nikdy nestane? Jenomže Ježíš se snaží, aby pochopili, že skrze utrpení, skrze bolest a skrze jeho oběť my všichni dojdeme do toho nebeského království. My všichni budeme v Božím království a tam je jedno, jestli budeme po pravici nebo po levici. Důležité bude, že budeme v ráji. A Ježíš řekl, ano, když přijmete to, že projdete se mnou tuto cestu, tak do ráje vstoupíte. Ale v té chvíli tomu Jakub ani Jan nerozuměli, protože ještě neměli ten dar Ducha Svatého. Děti, a co my?
Nepřipadáme si někdy trošku jako Jakub a Jan? Nechceme být třeba v běhání nebo ve vybice ti nejlepší a nejtvrdší? Nechceme někdy být nejlepší mezi spolužáky? Nejsme někdy takoví, že bychom měli ostré lokte a odstrkovali ty ostatní? Nejsme taky trošku takoví, že bychom si mysleli, že jsme supermani? Víte, apoštolové byli jenom obyčejní lidé. Teprve spoustu věcí museli pochopit. A nebyli to žádní lidé, kteří by vynikali výjimečnými schopnostmi. To, že šli za Ježíšem, to byla taková obrovská příležitost být u toho zdroje a pak nám to zaznamenat, předávat to, co prožili, nám ostatním. A teprve to, že dostali Ducha Svatého, z nich udělalo výjimečné lidi. Ti, kteří následovali Ježíše, i když to znamenalo trpět. A my děti, když někdy se nám něco nepovede, když někdy nevyhrajeme, nebo když dokonce necháme, upřednostníme ty druhé, aby oni vyhráli a dokážeme i něco vydržet a zapřít se, my jsme také jako oni, jako ti supermani, ale v dobrém slova smyslu. Jako ti, kteří dokáží nechat vyhrát i ty druhé. A to je veliká věc, děti. A také to, že když nasloucháme Božímu slovu, když chodíme do kostela, když si čteme doma z Písma svatého, tak právě dostáváme ten dar Ducha svatého. To Boží slovo. A potom můžeme dělat i ty veliké věci. Tak děti, jestli se vám někdy něco nepovede, tak si vzpomeňte na Jakuba a Jana, že oni také nebyli vždycky ve všem výborní, že měli také své lidské chyby a někdy se trochu vytahovali. A proste v té chvíli, když se vám něco nepovede, Ducha svatého. Ať vám pomůže být trpělivý, stateční, odvážný, dobrosrdečný, a další vlastnosti, které nám někdy možná chybí. Já věřím, že se vám to určitě povede. Mějte se moc hezky a těším se příště. Ahoj!